Jsem tady ve Finsku klasicky Ježíš, kámo, ty mě ale ničíš vibe úplně. Ve Finsku a jak starý fotr, tu jdem otestovat dvojí kvalitu potravin. Co je, ty máš rád starého fotra, ne? Ginger shot, tropical shot, parádní, jak by tady ve Finsku. Já se nemůžu opírat. Pozor na ten stůl. Já se musím... Kámo, já se nemůžu dotknout ani toho stolu! Takže tady ve Finsku se mě překvapilo, že Česko je absolutní odpad. To mi už je potvrdí, potvrd to! Nejsou tam tak kvalitní potraviny. Nejsou tam vůbec tak kvalitní potraviny, kámo. Tady prostě losos, jak kdyby čerstvě z moře, vole. Treska, úplně to samé a všechno. Dneska jsem vzal pravěcí, abych to otestoval i oproti České republice, protože mě to až překvapilo. Já jsem nikdy neměl tak dobré pečivo, ty vole. No tak já bych rád podotkl, že tohleto jakože vypadalo mnohem lépe. A... Kámo, tak... Hej, kdo tady topí na 30? Já ne teda. Ale kámo, tohleto, to je prostě, jak kdyby koblíha, ale vevnitř to vypadá jak donut. Čum na to. To je banger jak blázen. To je úplně dobré. Já si dám, že ty vole, nabídnu si tady. Pečivo nedá se porovnávat a všechno. Kámo, třeba ty gamba automaty. Víš, jak jsme, my jsme tady byli na benzínce několikrát a tam byly také automaty. Já jsem si říkal, a mě někdo vybírá prachy nebo něco, ne, protože to tam nebylo. A kamo, teď jsme byli na benzínce a tam prostě borci hrajou gambu. Normálně na každé benzínce máš třeba 4 gamba automaty. A kde to bylo ještě? V supermarketu. Normálně v supermarketu ty vole gamba automaty. No jak ten kamo, tak tady jsou fest zavislí, vole. Co tohle? Ginger shot, zkusím. Má se to pít celé? Jo, vypí to celý. Do toho v životě, že jo? Zkus to, zkus to. Já si potřebuji nahrát tvoji reakci, ty vole. Tak mluv. Tady jste, bojím to krásně. No počkáš se napiješ, ty vole, to ti úplně prožene prdel. Nepálí to zase tolik. Nepálí to zase tolik, vole. Kámo, tohle se mi ani nechce ochutnávat, ty vole, co to je? Super crunch, ne něco kámo normálního. Kámo, co tady musím vyzdvihnout, tak tady, ne fakt jako, mně došlo, jak prostě v Česku, to je strašně na nic. Protože v Česku nemám skoro žádné zero věci. Žádné zero nápoje, tohle, oh, tohle teda zrovna není zero, ty vole. Ty jsi to nezavřel. No. Mountain Dew, no sugar, pak ještě Sprite tu někde je, jo tam je, podej mi ho prosím tě. Tohle je nejlepší věc, když jsem byl v Amstru, tak tohle jsem pil každý den, prostě zero Sprite. Proč u nás není nic zero, vole? Zero Sprite, zero Mountain Dew, jako dobře, nechutná to nějak jakože extrémně dobře, vole, a tak je to zero věc. No a zkusím tohle, kam Mountain Dew Supernova, to jsem neměl. Další super věc. No tak to je banger, kámo. Jo, vole, to byl dobrý prankos. No, každopádně, nemá to, hej, ty víčka, kámo, to je věc, co mám úplně rád tady. Prostě není tu ta blbost na těch víčkách, že to musíš takhle, já to snad vždycky zlomím, kámo. To je taká ta věc, víš co, mě to, jakože neštve tě to nějak extra, když už jsi naštvaný, tak to je věc, která tě prostě jenom víc nasere. Kámo, tohle, to jsi mi ukazoval, ty vole, že mám koupit, čum na to. To vypadá hrozně přírodně, to je úplně příroda prostě, tohle vyprodukovala. Co to je? Into the blue, guava, pineapple, apple, blue, spirulina with vitamins. OK, vole. Nalej to do té skleničky, ať vidí, jak to má barvu bez obal. To nevidí, vole, jak to má barvu asi, ty vole. To, já nevím, jestli to smrdí nebo voní, kámo. Tak to je dobrá, jak debil. A proč to musí být modré, zkus? Jo, to je v pohodě, no co? Jo. Tohle si koupil ty Focus Smoothie, Blackcurrant, Apple, Strawberry, Acai. Oh, vole, no tak to je hodně profit tady, já to vymývat už hodně nebudu, ale. To je prostě voda, vole, to není nic, vole, to je voda, kámo. Fuj. Jaké fuj, vole? To není dobrý. Mara stěžuje na všechno, ty vole. No nechám to tady. Ty kráva, nesnáším lékořici. Nesnáším. Hej, prosím, oni tady ve Finsku. Jedna věc. Dobře, dvě věci, se mě hrozně seru. Jedna věc, vole, že všude mají. Vejdete do supermarketu a tam je 100 milionů různých sladkostí, ale jakože zabalených candies už v obalu, ne takhle, ale prostě v sáčcích. A mají tam také ty. V Praze jsou ty scamshopy, to dával, vole, Rubeš. Že si tam nabereš, vole, a máš to tam po kilech. Ty bombony, vole, v těch barelech. Tak úplně to samé tady. Ale v každém supermarketu, ty vole, vedle Lidlu hned, S-market, K-market, všude, vole. Tam oni jsou úplně uchylové, vole, na lékořici. A to já nesnáším. A druhá věc, kdo z vás konzumuje nikotin, tak tady prostě nekoupíte tabák, jakože buď to žvýkací, anebo cíga. Jedině tak, že zajdete za typkem a řeknete mu, můžu dostat a třeba Marlboro. Protože oni to nemůžou vám ukázat. Tady je legislativa taková, že nemůžou vystavovat cíga a nic takového. A dokonce chlast, kámo, však my jsme včera byli v obchodě třeba ve 2 ráno. Tady je všude 24/7 otevřené markety. To je další věc, co mi chybí prostě kdekoliv, ty vole. V Brně, je v Brně něco 24/7, vole. Večerka na hlavas. A tam to dává přes to výdejní okýnko, že jo, ale. No tak to je super, ty vole, tam se necháš pobodat. Vypadá jak černé uhlí. Ježiši. No se blbě manipuluje věcma, když máš jednu ruku, ty vole. A třeba Martin Nero má jednu nohu, vole, a taky funguje, že jo. Proč se směješ, vole, to nebylo vtipné, to bylo jenom přirovnání. Nope. Tak to v životě, vole.
kdybyste ho viděli, vole. No jenom si to vyndej z té pusy, neboj se nic, vole. Ne, to je fakt kekel, vole. Tak, jedna z deseti. Já tu nebudu ochutávat všechno, vole, to tady mám po celou dobu tripu, vole, pětidenního nebo jak dlouho. Ale vole, třeba tohle, to jsem neviděl. Oši Water, pokud jsem nepůjdu, tak to je, vole, od našich chlopaků z Polskej, Oši Water. A vole, dračí ovoce, to jsem třeba neviděl. Tu mají všechno zero. A nechápu, proč u nás není nic zero. Co je u nás zero, vole? Sprite? Ne, Sprite není, vole. Fanta? Fanta Cola. Doktor, vole, doktor Vit. To je všechno, co je zero, kam. U nás nic jiného není zero, vole. A tady máš doslova Pepsi Bottles, vole, candy. Zero. U nás nic, vole, zkusím na video, kamo. Liči, milu, liči, vole. Zase zero, vole! Kamo, já ti říkám, to všechno zero. Zero calories, vole. Zero sugar. No to je bomba. Vypadá to, ty vole. Ale to průhledné normálně. Není to moc dobré, jakoby upřímně, není to úplně. A tak je to zero aspoň, no to je lepší než nic věci. Není to fakt dobré, zkus to, vole. Já jsem od MyProteinu mega dávno si koupil, vole, Fluff Drops. To je, že si dáš do vody také, vole, kapky a ochutí ti to, tu vodu. Kdo prostě nedokáže pít čistou vodu. A tak je to zero. A to chutnalo, kde větší m***ka. Tak když dáš prostě třeba 10 gramů proteinu a litr vody, jak to úplně nechutne, jak to je přesně tohle. Tady jsou docela drahé věci v tom Finsku, ale jsou tu i levné. Třeba tohle, toto je jak ta Activia, ne, se to jmenuje Actimel? Activia. To je nějak v Česku, tady stojí potravené. No tohleto třeba stojí 30 korun a v Česku to stojí třeba 50. Třeba kamo ten losos, to stalo podobně, že jak v Česku? Ale to bylo úplně výtečné, to bylo úplně bomba. Já jsem nikdy neměl čerstvější rybu. Já tu normálně dělám holka, o mě došla, já jsem šopal lík, já dal dva, ty vole. Já pak na sebe udělám reakce na hlavní kanál, vole. Normálně reakce na můj hol, nebo já nevím. Kámo, jahody, ty tu chci ale tady stesnout, vole. Tak ty tu chci okamžitě ochutnat. Mám být hovado a nemidě? Tady budou eko, to nemusíš umývat. Jo, tady budou eko. Ty, hej, prosím vás, borci, Finsko, vole. Tady každý má hybrid anebo elektro. Ono to je jakože také bizarní trošku, protože ty jsi prostě v centru Helsinek a slyšíš, vole, zzzz. No my máme taky, hej, já jsem si dával, vole, Tiguana na půjčení a my jsme dostali, kámo, Toyotu. Dej mi klíčky, podej mi ty klíčky. Dostali jsme, kámo, Toyota RAV 4, ty vole, ukaž. Toyota RAV 4, ty ve 2,5 litr. Tu krávo, hybrid, all-wheel drive, E Plus Edition, 2.22. Hej, kámo, to je 2.22 a má to infotainment jak z roku 2010. Jestli někdo mluví o geneticky modifikovaném ovoci, ty vole, Greta, ty vole, tady ze severu. Čum, co tu máš záhody, ty vole, kde to roste, mě řekni. Kamu, ne, ale řekni mi, že tohle není bizar, vole. Jako jsou dobré, vole, ale jsou tvrdé jak debil, ale. Cukrová vata příchuť nebo něco takého, ne? A to je nějaká vánoční příchuť. Vánoční příchuť. Candy cane flavor, vole. Zahlí, no, zahle, no. Ty vole, však to je bílé. Ej, proč to je bílé? Vůně Vánoc. Ne, to je bílé, vole. Ne, žádná vůně Vánoc. Kamo, tak to si dej. Dej si to, dej si to. Je nějaký leštidlo na okna. Leštidlo na okna, no originál, ty vole. No kamo, to je nechutné. To je úplně nechutné, kolik to stálo, ty vole, euro 50 se mi zdá. Jestli někdo chcete do Finska, nevím, já tohle točím, protože mě baví, vole, jakože tak cestovní vlogy a věci, vole, a řekl jsem si, tak aspoň to budu produktivní, víš co, můžu si to pak hodit do nákladu. Teď tady je třeba teplej než v Česku. V Česku je, vole, minus 6, včera dneska tady byl 0 a minus 1 a dneska byly 3 stupně. Jakoby teplo tady docela, i když přijedete dobře. Ceny, kolik stalo to auto? Auto na 5 dní stalo 7, ubytko, jako my máme celý barák, vole, to stalo 15, no mé hotelové pokoje, jo, hotelové pokoje tě vyjde třeba 1500 na noc, pro dva, 1500, jako úplně v pohodě. Not beer, kamo, not beer, vole, myslel, že to je pivo, a co to je? 100% hops, 0% alkohol, hoply, sparkling water brewed with tasty hops, kamo, to bude pivo, vole. To je bez alkoholu, no. Ale, no ale to bude pivo, vole, nealkoholické. Ale bez kalorii nemůže být pivo. Může být, no jasně, že to je pivo, vole. Kamo, co to je za nechuťárny do prdele? Kamo, já je tady tak chválím, že mají zero věci. No dej si, vole, napíš. To je zero, to má nula kalorii. Ano, a je to pivo. Wow. Co je, malé se spoblil, co to je? To je nechutný. Nechutná ti to říkáš, jo? Není to dobré. Tak, chceš tak... to dobrý? Ne, fakt ne, vole. Další lékořice. Okay. Já úplně nesnažím lékořice, ale říkal jsem si, proč ne, vole? Fakt nemám rád lékořici. To ani nejde kousat, vole. Kamo, to nejde ani zkusnout, prostě. Nevím, vole, porazilo mě to. Jo, je to dobré, no tak si to sežer celé, vole. A dej si, prosím tě. Oší, exe, to jsem ještě neviděl, jako oší, chlopaky z Polskej, to jsem samozřejmě viděl. Je tu toho dost, co tu ještě, jo, tu kolu jsem chtěl ochutnat, kámo, to jsem ještě neměl, vole. Kola, zero sugar, ale ty jsi říkal, že to je nějak s AI, ne, udělané. Future Inspired Flavor, co-created with AI. Jo, takže oni vytvořili příchuť, vole, pomocí AI, nebo spolu vytvořili. To je vanilka, vole. Co to je? Trošku to je chutná, není to vanilka, podle mě. Tak,
něco sladkého plus vanilka, ty vole. Jak nějaké vanilkové bombony prostě. Tady každý straší, vole, vánice, blablabla. Viděl jsem polární záři třeba, vole, super, zítra jedem, vole, někam k jezeru. Za mě tady v pohodě. Ceny jsou tež v pohodě, čerstvost, jako kvalita potravin se nedá srovnávat, vole. Prostě Česko je pěvý, vole. Ne, fakt tady, ty ryby, co jsme měli, pečivo, ovoce, to je extrém, to prostě, já nechápu, pak v Česku můžeme být tak, co jsem more, Adel? Dobre 20 minut. Kam já jsem šopahlík Adel? Málo reklam. Málo reklam, je leden, vole, to je jedno, kámo. Kdybych tam dal jednu, tak to vydělá stejně, jak když 10, vole. No. Já na sobě nemám ani své hadry, ty vole. Mám tu čepku někde, počkej. Ježiš, za mě třesení mury. Kupujte hejtre VTF, jsem to tam musel plaknout, kámo. Video bez reklamy na merch, není video. Cigá, když si tady kupíte, tak musíte, kámo, jim říct značku. Oni vám to nemůžou ukázat. Prostě legislativa říká, že, co, hej, vysvětli mi, co to je za blbost. Já chápu, že to jakože má působit proti propagaci tabáku. To samé s tím snusem, žvíkacím tabákem. Ale potom vejdeš do supermarketu a tam je gamba. Hej, chápeš to, vole? Dává ti to smysl? Kam, to je prostě úplně hovadina. Takže ty si nemůžeš vybrat cíga, protože on tě nemůže ukázat a musíš mu přesně říct, jakou značku chceš, ty vole. Ale pak jdeš do supermarketu a tam je gamba, vole. Tak kam, nevím, jakém to je světě, vole. A ještě k tomu měli zamknuté normálně, byly vrata takové, co spouštějící se vrata, k alkoholu. A pak jsme šli do toho, my jsme byli v takém getu, vole, komunistickém. A tam byl ten obchod a tam byl normálně kód na dveřích, protože to byl obchod jenom liquor shop a tam byl, ty vole, kód na dveře, aby si vstoupil. Nevím, bizar to tady je, fakt, vole, ty legislativy a hovadiny, vole. A ještě pár věcí, kterých jsem si všiml takhle po konci našeho tripu. První věc je to, že tam jsou všichni neskutečně ochotní, milí. Všichni tam jezdili strašně opatrně, což se nedivím, když tam je půl metru sněhu, ty vole. A celkově neměl jsem žádnou špatnou interakci, teda krom smažek, ale tak jako finské smažky jsou asi jak české smažky, že jo. A reálně to počasí tam nebylo ani zas tak špatné, jako první dny tam bylo od nuly třeba do minus 5, to bylo naprosto v pohodě. Poslední dny tam bylo minus 18, pocitových minus 25, ale když se trošku tepleji oblečete, tak krom toho větru se to dá úplně v pohodě zvládnout. Počítejte s tím ale, že služby a podobně jsou krapě dražší, protože jídlo v supermarketu vyjde plus minus podobně, dejme tomu plus 20%. No ale když jsem objednával dvě pizze a nějakou sladkou taštičku, tak to vyšlo na 1400. V restauraci dva stejky vyšly na 1200. Takže tyhle ty služby jsou trošku dražší, ale už vám to jenom vřele doporučí tam jet. Jsou tam fakt všichni strašně milí a strašně příjemní. Můžete zanechat odběr a tak, já tu už nic natačet nebudu. Je to moje dovolená, nechte mě být, vole, čau.